Ginny je jedna ze 7 dětí Weasleyových a narodila se Molly a Arthurovi. Ze sourozenců byla nejmladší a také jediná dívka. Vyrůstala v Doupěti a měla pokoj ve 3. patře. V pokoji měla plakát sudiček. Sourozenci jí neumožnili hrát s nimi fanfrpál, když byla malá, ale když jí bylo přibližně 6, dostala se na místo, kde rodina schovávala košťata a letání si vyzkoušela. Ginny celé své dětství sledovala, jak její sourozenci navštěvují školu čar a kouzel v Bradavicích a těšila se, až bude moct sama nastoupit ke studiu. Rok předtím, než začala studium, potkali s rodinou na nástupišti 9¾ Harryho Pottera. Ginny však ještě nevěděla, že je to on. Ještě před odjezdem vlaku to ale zjistila a chtěla Harryho vidět. Paní Weasleyová jí ale řekla, že ten chlapec není žádné zvíře ze zoo, aby si jej prohlížela. Když se Ron vracel ze školy po svém prvním ročníku, Ginny hned ukazovala na Harryho a říkala, to je Harry Potter. Paní Weasleyová jí zarazila a řekla, že není slušné na někoho ukazovat. Ginny o Harry mluvila snad celé léto. Ginny, mluvila o tobě celé léto. Bylo to k nevydržení. Když Harry přiletěl do Doupěte Fordem Anglia, Ginny se před ním hrozně stydila. Koncem léta se Weasleyovi společně s Harrym vydali do Příčné ulice nakoupit školní potřeby. Paní Weasleyová koupila Ginny většinu věcí z druhé ruky, ať už učebnice nebo hábity. V Příčné potkali Luciuse a Draka Malfoyovi. Draco i hned popichoval Harryho kvůli focení do denního věštce, o které Harry ani v nejmenším nestál. Ginny se Harryho zastala a vlastně poprvé před ním normálně promluvila. Nech ho na pokoji. Lucius si pak vzal do ruky Ginny staré učebnice a posmíval se Arthurovi za to, že jeho rodina je chudá, což skončilo bitkou. Pro Ginny bylo ale důležité to, že když Lucius vracel knihy, přidal k ním ještě starý deník Toma Riddla. Tento deník byl jeden z Voldemortových vitriálů, tudíž deník obsahoval část Voldemortovy duše. Ginny pak ve škole začala deník používat. Cítila se osamělá a když zjistila, že s ní deník komunikuje, začala se mu svěřovat ohledně toho, jak jí štve, že se před Harrym nedokáže chovat normálně a že jí sourozenci stále popichují, a také to, že má věci z druhé ruky. Je známo, že Tom Riddle dokázal být velmi šarmantní a falešně empatický. Pomalu, ale jistě, začal s Ginny skrz deník manipulovat a donutil ji několikrát otevřít tajemnou komnatu a vypustit baziliška, který zde přebýval stovky let. Když se tak stalo poprvé, skamenila paní Norrisová, kočka školníka Filče. Ginny potom to byla velmi nesvá a často plakala. Její sourozenci si mysleli, že je to proto, že má moc ráda kočky a je jí líto paní Norrisové. Ginny si však z noci, kdy byla paní Norrisová napadena, nic nepamatovala. Riddle ji donutil komnatu otevřít ještě dvakrát. V těchto případech to schytal Colin Creevy a Justin Finch Fletchley. Ginny si znovu nic nepamatovala a byla poněkud zmatená. Nedlouho na to se probudila s kohoutím peřím v posteli. To proto, že ji Voldemort donutil zabít všechny kohouty, které v Bradavicích byly. Kohouti byly totiž jedno z mála nebezpečných zvířat pro baziliška. Do deníku pak psala, že má pocit, že zešílela, že si ze spoustu nocí nic nepamatuje a že má noční můry. Postupně začínala mít podezření, že to, co se jí děje, má nějakou spojitost právě s deníkem. Pokusila se tedy deníku zbavit. Na Valentýna Ginny Harry mu poslala přáníčko, což Harryho dost ztrapnilo a Malfoy se mu ihned začal posmívat a Ginny řekl, že to vypadá, že Harry není příliš nadšený z jejího valentýnského přání. Během toho Harry mu vypadly všechny věci z brašny, včetně deníku Toma Riddla. Ginny to neuvěřitelně vyděsilo, měla strach, že se Harry od Toma dozví vše, co deníku psala. Dostala se tedy do ložnice Nebelvírských a deník Harry mu vzala. Ať to byl kdokoliv, něco tady musel hledat. A tak je našel. Deník Toma Riddla je pryč. Chtěla ovšem, co se dělo, říct Ronovi, ale než to stačila, vyrušili Percy a ze všeho sešlo. Voldemort Ginny posedl naposledy a nechal jí na zeď napsat. Její kosti zůstanou v komnatě ležet navždy. Ginny. Donutil jí pak vstoupit do komnaty, kde chtěl její tělo využít k vlastnímu znovuzrození. Harry
Ron a Lockhart se vydali do tajemné komnaty, kde Lockhart přišel o paměť a když byl Harry oddělen od Rona s Lockhartem hromadou kamení, vydal se do tajemné komnaty a zachránil Ginny život. Je to za námi, Ginny. Po všem zbude jen vzpomínka. Phoenix Fox pak všechny odnesl z komnaty ven. Pan a paní Weasleyovi byli na Ginny dost naštvaní, jelikož o podobných věcech jí doma říkali. Říkali jí, že nemá věřit ničemu, co dokáže samo přemýšlet s tím, že člověk neví, kde daná věc má mozek. A samozřejmě byli Harrymu neskonale vděční. V létě se Ginny s rodinou vydali do Egypta navštívit Billa za peníze, které Arthur vyhrál v Denním věžci. Když Ginny Harryho v létě viděla, cítila se ještě víc trapně než kdy dřív, potom co jí před pár týdny zachránil život. Ve vlaku do Bradavic na tom Ginny nebyla o moc lépe než Harry, když se do vlaku dostal Moskomor. Díky spojení s Voldemortem, které měla minulý rok, na ní Moskomorové působili víc než na ostatní. Po Harryho pádu z koštěte, Ginny Harrymu dala kartu k brzkému uzdravení, která velmi nahlas zpívala. Harry po jejím odchodu strčil pod misku s ovocem, aby zamezil zpěvu. Během dalšího léta se Ginny více zblížila s Hermionou. Měli společný stan na mistrovství světa ve Fanfarpálu a také sdílili Ginnym pokoj, když Hermiona přebývala u Weasleyových. Hermiona Ginny poradila, aby před Harrym byla víc sama sebou a aby se zkusila zaměřit i na jiné kluky než je Harry. Po zápasu na mistrovství světa skupina bývalých smrtědů vystoupila v maskách a víceméně zničili celý areál prostany a vyvolali strach ve spoustě lidí. Fred a George měli na starost Ginnyno bezpečí. Fredo, Georgie, máte Ginny na starost, běžte! Během školního roku se konal turnaj tří kouzelníků. Nedílnou součástí mezinárodní kouzelnické spolupráce byl vánoční ples. Ginny se tam neměla jak dostat, jelikož ples byl pro studenty od čtvrtého ročníku, ale jelikož ji pozval někdo ze čtvrtého a vyššího ročníku, tak mohla přijít. Konkrétně byla na plesu s Nevillem. Ples si oba užili, krom toho, že Neville Ginny pořád šlapal na nohy. A také na plesu potkala Michaela Cornera, se kterým začala brzy chodit. Ještě před plesem se ve společenské místnosti smála Ronovi za to, že na ples pozval Flair. Její smích se ale okamžitě vytratil po tom, co Harry řekl, že zrovna pozval Cho Changovou. Během léta byla celá rodina Weasleyových zahrnuta do Fénixova řádu a celá rodina se přestěhovala na Grimoldova náměstí do domu číslo 12. Když přijel Harry, Ginny už neměla problém se před ním chovat normálně a Harry tak poznal pravou Ginny, která se mu vcelku zamlouvala a přišla mu velmi fajn. Ve vlaku do Bradavic Ginny seznámila Harryho a Nevilla s Lenkou Láskorádovou, zvláštní dívkou z jejího ročníku. Ginny na ní od začátku studia byla moc milá. Během roku Harry, Ron a Hermiona založili Brumbálovu armádu. Ginny byla jedním z prvních členů a přišla také s názvem skupiny. Tohle je zápis do Brumbálovy armády. Také do Brumbálovy armády přivedla Michaela Cornera a pár jeho přátel. Při lekcích obrany proti černé magii si Ginny vedla velmi dobře a vypadalo to, že z ní bude velmi schopná čarodějka a také byla velmi dobrá v nestvůrných netopířích zaklínadlech. Fantastické, Ginny! Když byl Harrymu zakázán Fanfarpál, Ginny ho nahradila na postu chytače. Ginnyn otec Arthur byl napaden Voldemortovým hadem Nagínem, vše skrz hadovy oči viděl Harry a tak se podařilo Artura včas dostat do nemocnice svatého Munga. Artura navštívili pár dní po útoku v nemocnici s tím, že se Arthur brzy plně zotavil. Vánoce strávili na Grimoldově náměstí, z čehož měl Sirius obrovskou radost, a to proto, že měl skvělou společnost a netvrdnul v domě sám. Všem došlo, že Harryho a Voldemortova mysli jsou nějak propojeny a Harry se začal všech stranit. Připadal si nakaženě a všem se vyhýbal. Ginny mu to potom vyčetla, nechápala, proč si s ní o tom nepromluvil, když ona byla před 3 lety Voldemortem posedlá a věděla nejlépe, jaké to je. Na to Harry odpovědět nedokázal. Na základě informací, které měli, usoudili, že to, co se s Harrym děje, není to, co se dělo Ginny 3 roky nazpátek. Že spojení je nějakým způsobem jiné. Po návratu do školy Ginny hrála první zápas ve Fanfarpálu. Nebelvír sice prohrál, ale Ginny chytila zlatonku. K čemuž jí Harry pogratuloval a probírali spolu možnost, že by Ginny byla střelec v nebelvírském Fanfarpálovém týmu. Během Velikonoc Ginny potkala Harryho v knihovně, kde spolu snad poprvé mluvili o samotě a Harrymu se konverzace velmi líbila.
Další zápas hrál Nebelvír proti Havraspáru. Ginny chytla zlatonku dříve, než to stačila Cho, se kterou se Harry nedávno rozešel. Michael Corner, který byl také z Havraspáru, byl z výsledku zápasu velmi naštvaný, což Ginny nesmírně otravovalo, a to až tak, že hádky mezi nimi vedly k rozchodu. Ginny se líbila spoustě klukům. Na konci školního roku začala chodit s Deanem Thomasem, Harryho spolužákem z Nebelvíru. Koncem roku chtěli Lenka a Ginny pomoct Harrymu a dalším pár kamarádům na odboru záhad. Předtím, než vyrazili, museli utéct členům vyšetřovatelského klubu Dolores Umbridgeové, což se jim povedlo a vydali se na odbor záhad. Vydali se tam, jelikož Voldemort Harrymu vnukl myšlenku, že je Sirius v zajetí a mučen. Když dorazili na odbor záhad, zjistili, že je to past a byli obklíčeni spoustou smrtijedů, včetně Luciuse Malfoye a Bellatrix Lestrangeové. Bellatrix chtěla proti Ginny použít kletbu Cruciatus, aby ji Harry vydal věždbu. To se nestalo, jelikož místnost s věždbami celou zničili a dali se na útěk, při kterém se Ginny, Lenka a Ron oddělili od ostatních. Jeden ze smrtijedů chytl Ginny za kotník. Když se jí Lenka snažila pomoct, skončilo to zlomeným kotníkem. Lenka pak pomohla Ronovi a Ginny z bojiště pryč. Madame Pomfreyová pak Ginnyin kotník vyléčila. Během léta Ginny hodně trénovala v Humphreypal a také byla otrávená přítomností Billovy snoubenky Flair. Říkala jí Šišla. Koncem léta se všichni vydali do Příčné ulice, nakoupit učebnice, ale všichni se hlavně chtěli podívat do nového obchodu Freda a George. Nejen Ginny jejich obchod uchvátil. Ve spěšném vlaku, když byla s Deanem, vyrušili Zachariáš Smith s otázkou, co se stalo na ministerstvu. Otrávená všemi těmito otázkami na něj vyslala jednu ze svých netopířích zaklínadel, což upoutalo pozornost starého učitele Horácia Křiklana. Křiklan se do školy vrátil na žádost Brumbála učit lektvary. Poté, co Křiklan viděl Ginnyno zaklínadlo, pozvali do Křikova klubu. Ginny se také dostala do Fanfarpálového týmu jako střelec. Sklapněte! Byla nejlepší střelec, kterého Nebelvír měl. Po jednom z tréninků Harry a Ron viděli Ginny a Deana, jak se líbají. Harry uvnitř pocitoval silnou žárlivost, pocit, který při pomyšlení na Ginny nikdy neměl. Když Ron konfrontoval, Ginny řekla Deanovi, ať jde zpátky do společenské místnosti a začala na Rona křičet, že je naštvaný jen proto, že sám se ještě s nikým nelíbal a že s tím má zkušenosti asi jako 12-letý. To Rona naštvalo a s Ginny se na nějakou dobu nebavili. Ginny pak naštvaně odešla. Během prvního Fanfarpálového zápasu se Ginny dost přičinila k výhře Nebelvíru a po zápase naletěla přímo do Zachariáše Smise, který byl příšerný komentátor a schazoval Nebelvír při každé příležitosti, která se mu naskytla. Profesorce McGonagallové řekla, že zapomněla na brzdu. Profesorka to mile ráda přešla, jelikož jí Smith pil krev celé utkání. Ron a Ginny se stále nebavili a Ginny ještě víc vytočilo, když se Ron veřejně líbal s Levandulí Brownovou. V tuhle dobu se také začali poměrně dost hádat s Deanem a nakonec se rozešli, na čemž měl Harry podíl, když pod neviditelným pláštěm a pod vlivem tekutého štěstí postrčil Ginny u portrétu buclaté dámy. Ginny si myslela, že to byl Dean a strhla se další hádka, která nakonec skončila rozchodem. Když byl Ron otráven, konečně tím skončil jejich spor. S Harrym pak Ginny diskutovala, jak se to mohlo vlastně stát a kdo by chtěl otrávit Rona. Když Harry použil kouzlo Sectum Sempra proti Malfoyovi, Ginny jej v tom podporovala. Sectum Sempra! Když vyhráli Fanfarpálový pohár, Harry Ginny ve společenské místnosti objal a především ji políbil. Harry pak vzal Ginny na procházku po školních pozemcích a oba byli extrémně šťastní, že spolu jsou, i když na sebe měli málo času, protože Ginny musela studovat na zkoušky NKU. Koncem školního roku byl zabit Albus Brumbál po invazi smrtijedů do školy. Harry dal vypít zbytek tekutého štěstí Ronovi, Hermioně a Ginny, aby měl jistotu, že budou v bezpečí. Ginny, Ron a Neville hlídali před komnatou nejvyšší potřeby. Věřili, že se Malfoy ukáže, a tak na něj čekali. Malfoy je však obešel pomocí zatemňovacího prášku. Ginny pak skládala zkoušky NKU a po jejich složení trávila s Harrym hodně času. Řekla mu, že se ho nikdy nevzdala a že uposlechla Hermioniny rady.
Když se ale konal Brumbálův pohřeb, Harry Ginny řekl, že nemohou být spolu kvůli tomu, co se děje s Voldemortem a že má strach, že by jí ohrozil a také, že by se Voldemort pokusil jí použít proti němu. Nakonec se k Ginny otočil zády a odešel. Ginny to zlomilo srdce. Koncem léta musel být Harry přestěhován od Dursleyových. Ginny zůstala doma s matkou a strachovali se o všechny, aby v pořádku dorazili. Bohužel při přepravě zemřel Alastor Moody. Později během pobytu v Doupěti Ginny Harrymu prozradila, že se paní Weasleyová snaží trio rozdělit, aby nemohli spřádat plány na cestu. Harry na to odpověděl s tím, že když je tam bude takhle držet, dávají Voldemortovi čas navíc. Tím se víceméně prořekl a Ginny tak věděla, proč s ní Harry nemůže být. Nevěděla nic o vitálech, ale věděla, že Harry bude muset odejít. Ginny si za pár dní zavolala Harryho k sobě do pokoje a bylo to poprvé od konce minulého školního roku, co spolu byli sami. Políbila Harryho tak jako nikdy předtím. Jejich moment však zničil Ron. Na Billově a Fleeřině svatbě byla Ginny za družičku a tetička Muriel měla poznámky k délce jejich šatů, což Ginny celkem otrávilo. Na svatbě Ginny tancovala s Lynn Jordanem, Fredem, Lenkou a Georgem. Harry se od ní snažil držet co nejdál, aby jeho odchod byl co nejméně bolestivý. Smrti jedi svatbu narušili a Ginny se s Harrym nestihla ani rozloučit. Ginny se vracela do Bradavic ke svému 6. roku studia. Společně s Nevillem a Lenkou obnovili Brumbálovu armádu. Všude možně po hradě potají psali na zeď hesla jako Brumbálova armáda stále rekrutuje. Pokusili se také ukrást Nebelvírův meč ze Snapeovy pracovny. Snape je naštěstí chytil, bylo to důležité, jelikož meč musel Severus doručit Harrymu. Snape jim zatolil školní trest, avšak úmyslně jim dal školní trest s Hagridem, jelikož věděl, že to pro ně nebude nic hrozného. Harry často na cestách sledoval Ginny na Pobertově plánku. Když Ginny odjela na velikonoční prázdniny domů, do školy se už nevracela, protože se musela začít s rodinou skrývat. To vše proto, že Ron byl viděn s Harrym, jež byl v tu chvíli nejhledanější kouzelník v Británii. Když se Harry vrátil do Bradavic, pomalu se začalo schylovat k bitvě a spousta členů řádu se do Bradavic dostavil. Ginny s rodinou se tam dostali též. Ginny chtěla samozřejmě bojovat, ale to jí bylo zakázáno, protože ještě nebyla plnoletá. Musela tedy zůstat v komnatě nejvyšší potřeby. Když ale Harry potřeboval, aby se komnata změnila, musela Ginny ven a tak začala bojovat. Bojovala po boku Tonksové a metaly kletby po skupinách smrtějdů z vrchu. Během v úvozovkách přestávky v boji byla Ginny v šoku a devastována smrtí svého bratra Freda. Harry se pak vydal do zapovězeného lesa, kde se chtěl obětovat. Měl co dělat, aby předtím nešel za Ginny, ale věděl, že pokud tak udělá, nebude ho chtít do lesa pustit. Když Hagrid přinesl Harryho tělo bez známek života, Ginny propukla v pláč. V druhé polovině boje Ginny těsně minula smrtící kletba od Bellatrix. Paní Weasleyová se jí postavila a pomocí síly matky jejichž dětem chce někdo ublížit. Tím pádem se dá říct, že pomocí lásky Bellatrix porazila a zprovodila jí z kouzelnického světa. Chvíli na to Harry porazil Voldemorta a Ginny byla první, kdo se mu vrhl kolem krku. Ginny s Harrym se vzali a Ginny hrála profesionálně v Amferpál, do té doby, než s Harrym založili rodinu. Pak psala pro denního věštce. S Harrym měli 3 děti. Albuse, Jamese a Lily. Tak tohle byl příběh Ginny Weasleyové, vy jste si o něj dost často psali. Já doufám, že se vám tedy v tom případě video líbilo, pokud ano, tak samozřejmě nezapomeňte dát like. Všude to video sdílejte ho na Instagramu, tam mě označujte, Instagram v popisku videa, určitě mi tam sledujte. Tohle je ode mě opravdu všechno, pokud jste to sem dokoukali, jste fakt frajeři. Mějte se krásně a někdy příště zase. Čau.